Informace ze všech koutů republiky, to jsou regionální zprávy. Vítá vás u nich Natálie Forsterová. A co dnes uvidíte? Praha se připravuje na nástup elektromobilů. Středočeský kraj se zabýval zaměstnáváním cizinců. Karlovarský kraj chystá projekty v rámci programu Restart. A taneční klub Rokaso z Uherského Hradiště se může pochlubit mimořádným úspěchem. Praha se připravuje na nástup elektromobilů. V současnosti počítá s výstavbou 60 nových elektrodobíjecích stanic. Podle městské společnosti Operátor ICT je třeba síť stanic budovat dříve, než automobilky zaplaví trh levnými elektromobily. Elektromobilům se podle městské společnosti Operátor ICT nevyhne celá Evropa. Automobilový průmysl plánuje v blízkých letech prodávat vozy na elektropohon, které si budou moci dovolit i běžní spotřebitelé. Praha by se tak měla na tento způsob dopravy připravit. V tuto chvíli nám běží projekt na výstavbu elektronabíjecích stanic, zhruba 60 elektronabíjecích stanic u úřadů, nemocnic, u vhodně vytipovaných míst. A samozřejmě chceme pokračovat, jak už vlastně při pobídkách nebo při podpoře vlastně komerčních subjektů, aby vlastně budovali ty elektronabíječky, tak i samotné město má kompetenci a možnost budovat ty nabíjecí body, které vlastně podpoří ty provozovatele těch vozidel. V Praze v současnosti jezdí na elektrický pohon kolem tisícovky aut. Těm slouží k dobíjení 200 dobíjecích stanic, které na území Prahy stojí. Počty automobilů by ale měly stoupat. Sama Škoda Auto má do roku 2025 vyrábět ročně čtvrtinu produktů v elektrické verzi. Síť dobíjecích stanic tak bude nutné rozšířit. Nárůst asi nebude revolucí, která by přišla z 31. prosince na 1. ledna některého roku, ale jestliže víme, že dnešní nejenom koncern Volkswagen a Škoda Auto, ale i ostatní koncerny mají předepsáno třeba tu čtvrtinu, dokonce některé až polovinu produkce elektromobilů po roce 2020, tak se dá očekávat, že ten nárůst přijde významným způsobem po roce 2020. A vzhledem k tomu, že výstavba té infrastruktury má nějaké své technologické časy, stavební povolení a tak dál, tak si myslím, že všechny firmy našeho typu už máme co dělat. Dvě třetiny dobíjecích stanic patří do tzv. Veřejné sítě. Významnou část z nich vlastní společnost ČES. Nutné bude ale působit také na to, aby další sítě nechal budovat také privátní sektor, ať už města, velké firmy nebo automobilky. O spolupráci na řešení problémů spojených se zaměstnáváním cizinců v průmyslových zónách se dohodli zástupci Středočeského kraje, a to s ministerstvem vnitra. Memorandum, které podepsali, stanovuje podmínky této spolupráce. Ministerstvo vnitra a Středočeský kraj budou spolupracovat při řešení problémů spojených se zaměstnáváním cizinců v průmyslových zónách. Na podmínkách spolupráce se dohodli ministr vnitra a hejtmanka Středočeského kraje. Cílem je eliminovat nějak dopady negativní agenturního zaměstnávání, to znamená trestnou činnost a případné přestupky proti veřejnému pořádku, které v současné míře velmi znepříjemňují život v těchto lokalitách. Nám jde o to, abychom spolupracovali s těmi dotčenými kraji, aby tady fungovala výměna informací, aby když ministerstvo vnitra bude chystat novou legislativu, aby kraje se k tomu mohly vyjádřit a aby měli svého zástupce v příslušné pracovní skupině. Takže to je vlastně obsahem memoranda. Já jsem jinak spokojen ze spoluprací se středními Čechami a snažíme se průběžně ty problémy řešit. Středočeský kraj ale není prvním regionem, se kterým ministerstvo vnitra tuto dohodu uzavřelo. Podobná memoranda v minulosti uzavřelo například s Plzeňským nebo Královéhradeckým krajem. Ve Středočeském kraji mají největší problém s agenturními zaměstnanci v Mladé Boleslavi. Ta má v současné době více než 40 tisíc obyvatel a zhruba 15 tisíc agenturních zaměstnanců ze zahraničí. Takže tam ten problém je obrovský a začíná to narušovat chod toho města. Cílem toho memoranda je nějakým způsobem korigovat a dohlédnout na to, aby k těmto excesům nedocházelo, to za prvé. Za druhé, cílem je v případě, že agenturní zaměstnanci nebudou potřeba, aby se vrátili do země původu a my se o ně následně nemuseli tady starat. Podle vedení Středočeského kraje jsou největší problémy například s cizinci z Polska nebo Slovenska. U příležitosti podpisu memoranda byl představen také projekt společných policejních hlídek. Spolupracovat by na něm měli policisté i z těchto dvou zemí. Pětici projektů připravuje Karlovarský kraj jako prioritní do chystaného programu Restart. Zaměřené jsou jak na školská zařízení, tak na balneo institut, letiště nebo také pečovatelský dům. Podrobnosti v reportáži. Karlovarský kraj přihlásí pětici strategických projektů do programu Restart zaměřeného na strukturálně postižené regiony. Za jejich přípravu budou zodpovídat přímo jednotliví radní kraje. Vedení očekává, že pokud projekty splní podmínky, bude jisté, že získají prostředky na realizaci.
Tyto strategické projekty by měly být právě ty projekty, které kraji pomůžou v rámci restartu a zlepší ukazatele toho kraje. Z těch projektů, které budeme předkládat jak zastupitelům, ale i tripartitě a regionální stálé konferenci, tak víme, že Karlovarský kraj nemá veřejnou vysokou školu. A pokud se nám podaří podepsat smlouva s Českým vysokým učením technickým s fakultou dopravní, tak bychom rádi v budoucnosti tady tu veřejnou vysokou školu měli. Zároveň pracujeme, máme už schválené i stanovy a zřizovací listinu na vědecko-výzkumnou instituci. Tady bychom se chtěli zaměřit na balneologii a lázeňství. Dalším projektem, k tomu jsme svolali starosty 15 největších měst a obcí, kde jsme se bavili o výstavbě nových bytů, ale z řady starostů z jejich úzaznělo, že potřebujeme zlepšit kvalitu bydlení v našem kraji, aby občané z toho kraje neodcházeli. Takže všechny města, těchto 15, by se rádi do společného projektu zapojili. U některých měst to bude výstavba nových bytů, ale u některých to bude přestavba a u některých to bude revitalizace a především toho zázemí, prostranství těch bytů, jako jsou parkoviště, jako jsou hřiště, volnočasové aktivity a tak dále. O výstavbu nových bytů mají zájem města Aš, Chodov, Kraslice, Mariánské Lázně a Ostrov. Peníze na rekonstrukce sídliště Karlovy Vary, Nejdek a Sokolov. Celkem 8 měst by rádo revitalizovalo svůj bytový fond. Zvýšit kvalitu bydlení pak hodlá Cheb a Sokolov. Další z priorit je opět z oblasti vzdělávání. My také musíme řešit naši keramickou školu, která je unikátní v České republice. Bohužel jsme teď před rozhodnutím, jestli zbouráme tu stávající z důvodu toho technického stavu, který tam nastal. A jestli postavíme na tom místě novou, po případě, jestli vystavíme někde jinou. Před tím rozhodnutím Karlovarský kraj teprve je, ale je to také strategický projekt, protože keramický průmysl je spojen s tímto krajem a je to opravdu obor unikátní. Dalším projektem, protože v našem kraji máme nejpočetnější skupinu seniorů a potřebujeme budovat naše pečovatelské domy, ale toto by byl domov se zvláštním režimem, který bychom rádi vybudovali přímo v Karlových Varech. Tady jednáme s městem Karlovy Vary, trochu nám ty jednání váznou, chtěli bychom, aby to bylo trošku rychlejší, takže to je další z projektů. No a ten poslední je, že se musíme zabývat i naší Karlovarským mezinárodním letištěm, který má do budoucnosti obrovský potenciál a pořád bychom byli rádi, kdyby se ta plocha v prvním kole nejdříve rozšířila, ale potom bychom se také chtěli bavit o prodloužení této přistávací a vzletové plochy našeho letiště. Určení radní musí do 29. března letošního roku sestavit projektový tým, podrobný harmonogram i předběžné finanční náklady na předprojektovou přípravu. Taneční klub Rokaso z Uherského Hradiště se může pochlubit mimořádným úspěchem. Během 2 měsíců získali jeho svěřenci hned 2 tituly. Matyáš Grossman a Linda Ondrušová, v současné době velká jména tanečního klubu Rokaso. 12-letí tanečníci tvoří dvojici na parketu teprve od loňského května. Po necelém roce společné dřiny slaví mimořádný úspěch. V únoru získali titul mistr České republiky v latinskoamerických tancích. O několik týdnů dříve se navíc ve své kategorii stali druhými vícemistry ve standardních tancích. Je to taková ta nejvíce možné ocenění vůbec za celou tu práci, tu píli vlastně nejenom těch našich svěřenců, ale i celého klubu, externích lektorů, kteří s námi spolupracují. A dá se říct, že nás to posune trošičku zase někam jinam, do podvědomí vlastně i těch větších tanečních klubů. A určitě se nám otvírají další možnosti. Linda se tanci věnuje od svých 8 let. Matyáš vstoupil na taneční parket ještě dříve. I když na tréninky přijíždějí ze Strážnice a Březolub, nijak je to neomezuje. Naopak, juniorští tanečníci spolu trénují 5x týdně. V pondělí máme latinu tady s Radkem a Janou. V úterý máme tabatu a volný trénink. Ve středu někdy jedeme do Brna s Radkem a Jančou. Ve čtvrtek máme standard tady s Michalem a Klárkou a v pátek máme practice.
Linda a Matyáš se díky jedinečnému úspěchu stali prvním párem tanečního klubu Rokaso, který dosáhl na stupně vítězů. Objevit se tam ale můžou v blízké době ještě jednou. Teď pojedeme ještě jedno mistrovství v kombinaci jak kdyby latiny standardu, tak je všech 10 tanců. Taneční klub Rokaso je zaměřen na standardní a latinskoamerické tance. Jednotlivé skupiny jsou děleny podle věku a pokročilosti v tanečních dovednostech a jsou smíšené z děvčat i chlapců. Ti tanečnímu klubu Rokaso rok co rok chybí. Těch dívek máme vždycky hodně, ale těch kluků je vždycky nedostatek, takže bychom určitě uvítali větší přísun těch chlapců, už od těch nejmenších, od těch 4 let. Takové přízvisko to má, že to je ženštilý sport, ale myslím si, že tomu tak opravdu není. Nehledě na to, že v tanečním sportu ti kluci dostávají nebo docházejí do kontaktu s dívkami, což se v jiných sportech vlastně nestává. Takže i možná tady tohle trošku odrazuje ze začátku, ale do budoucna určitě ocení. Olomouci se koná akce jako z filmu Kulový blesk. Nestěhují se ale lidé, nýbrž knihy místní vědecké knihovny. A je jich více než milion. Největší akce v dějinách stěhování v Olomouci začala. Ze skladů rozmístěných po celém městě putuje do nového depozitáře vědecké knihovny v Hejčíně 1,25 milionu svazků. Ten objem celkově je téměř 2,5 milionu, takže stěhujeme vlastně polovinu fondu. Jen z tohoto skladu na Lascích musí stěhováci z regálu naskládat do vozíku a vítám odvést na rampu 700 tisíc knih nejrůznějších žánrů. Nerozlišujeme druh fondu, druh dokumentu, ale vlastně ten formát. Jsi se vám nezdá mnocího knížka? Zatím ne, ještě jsem tady jenom první den. Uvidíme. Za 3 měsíce. Je to pro nás výzva, ještě takovou velkou zakázku jsme nikdy nestěhovali, ale myslím si, že jsme tu zakázku dobře naplánovali a nečekáme žádné problémy během realizace. Specifické to je, jak už tady vidíte, prostředky, kterými se knihy jakoby stěhují, tak i přístupem. Musí se ke knihám přistupovat jinak, než když stěhujete skříně, nábytek a tak dále. Důvody stěhování jsou na snadě. Původní skladovací prostory jsou absolutně nevyhovující. Chybí v nich vytápění a knihy ohrožuje vlhkost a plíseň. Jiný velký důvod je to, že zhruba 700 tisíc svazků máme v pronájmu. A to je velká finanční zátěž pro knihovnu. Navíc ani ty prostory nejsou vyhovující, je tam příliš teplo, příliš sucho. Proto vyrostl na louce v Hejčíně za podpory Olomouckého kraje tento supermoderní depozitář za 120 milionů korun i s knihařskou a restaurátorskou dílnou a pracovištěm digitalizace. V klimatizovaných skladech budou knihy uložené jako v bavlnce. Což znamená 18 stupňů Celsia a 50% relativní vlhkost. Výhodou je také to, že jsou tady posuvné regály, což výrazně zvyšuje kapacitu těch jednotlivých místností třeba až o 100%. Kapacita celková depozitáře je zhruba 40 tisíc běžných metrů. Teďka budeme stěhovat 26 tisíc, to znamená, že ten zbytek by měl sloužit jako taková rezerva do budoucna. Na jak dlouho ta rezerva vydrží, to se dá těžko odhadnout. My počítáme, že to bude nějakých 15 nebo 20 let. Podle toho, kolik knihovna bude moci nakupovat, podle toho, kolik knih bude vycházet, takže to jsou takové dvě poměrně neznámé. Olomoucký kulový blesk potrvá až do poloviny července. Postupně se do nového depozitáře přestěhují knihy ze 6 míst, včetně Červeného kostela. Ten pak čeká velká rekonstrukce, po které bude sloužit kulturním účelům, jako jsou koncerty, výstavy či veřejná čtení. A to už je z dnešních regionálních zpráv vše. Děkujeme za pozornost a brzy na viděnou.